Ahoj stavebníci, jsme tu s dalším videem projektu E4 Dům své pomocí. Dneska se podíváme na napojování okapu a současně budeme usazovat do země tyto nádrže na dešťovku. Tak pojďme na to. Než ovšem začneme bagrovat díru pro usazení obou nádrží na dešťovku, potřebujeme vědět, do jaké hloubky budeme nádrže usazovat. Proto jsme se rozhodli nejprve napojit na okapový systém Decrane všechny lapače střešních splavenin, takzvané Geigery. S majiteli jsme si před touto stavební etapou domluvili a vyznačili výšku budoucího terénu kolem domu. Díky tomu máme přesně určeno, do jaké výšky budeme lapače střešních splavenin usazovat. Lapače i kanalizační potrubí KG o průměru 125 mm jsme nakoupili ve stavebninách DEK a s instalací začali od nejvzdálenějšího okapu. Na okapový svod jsme přenesli výšku Geigeru a nůžkami na plech následně okap ustřihli přibližně o 4 cm delší, aby jej bylo možné do Geigeru vsunout. Potrubí s lapačem jsme si nejprve sestavili takzvaně na sucho. To znamená, že jsme z hrdla trubek a kolen vyndali gumová těsnění, abychom si mohli napojení vyzkoušet. Když vše sedělo podle našich představ, vrátili jsme do potrubí těsnící gumičky zpět. Těsnění i spodní část trubky či kolene namazali mazivem a vše spojili. Vždy dbáme na to, aby spád kanalizačního potrubí, kterým povede dešťová voda, byl minimálně 1 cm na 1 metr délky. Spojování dlouhého potrubí je ideální provádět alespoň ve dvou lidech, jinak se docela nadřete. Tímto způsobem jsme osadili Geigery na všechny okapové svody. Potrubí podsypali pískem a písek udusali tak, aby byl stále zachován potřebný sklon potrubí. No a teď, když máme napojené všechny svody, tak se můžeme pustit do bagrování a usazování nádrží na dešťovou vodu. Nejprve je potřeba vyznačit místo pro výkop. Jeho rozměry budou záviset na tom, jak velkou nádrž pořídíte. My jsme vybrali sestavu nádrží Atlantis o objemu 7 metrů krychlových, takže dohromady získáme objem 14 kubíků. Nádrže jsme objednali ve stavebninách DEK a při objednávce se domluvili na přípravě prostupů, které budeme potřebovat pro námi zvolené řešení na čerpání vody. Každá z nádrží je vysoká necelých 2,5 metru, široká 2 metry a dlouhá 3 metry. K rozměrům připočítáme dle montážního návodu na každou stranu 50 cm manipulačního prostoru. Poté vyznačíme místo na pozemku a začneme s bagrováním. Jakmile máme proveden výkop, dno jámy začistíme. Na dno nasypeme kačírek a v případě potřeby jej také zhutníme. Do jámy potom můžeme rovnou položit nádrž, kterou si s výhodou spustíme dolů pomocí bagru. Stejným způsobem položíme do výkopu i druhou nádrž a obě nádrže vyrovnáme. Poté je můžeme propojit KG potrubím v průměru 110 mm. Následně jsme do první nádrže připojili KG potrubí od okapových svodů, vodovodní hadici průměru 32 mm a potřebnou kabeláž pro budoucí čerpání vody.
Poté již nic nebránilo postupnému napouštění a zasypávání nádrží. Zasypávání bychom měli provádět po rovnoměrných vrstvách a tyto vrstvy postupně ručně hutnit. Použití hutnících strojů je zakázáno. U obsypávání nádrže jsou důležité dvě věci. Tou první je, že je potřeba, aby v obsypovém materiálu nebyly žádné ostré předměty a kameny. A tou druhou, abychom během obsypávání současně plnili nádrže vodou. Ta zabrání tomu, že by nám tlak zeminy nádrže zdeformoval. Hladina vody by měla být vždy 50 cm nad úrovní zeminy. Vodu můžete z nádrže vypustit nejdříve po jednom měsíci, kdy si terén sedne. Abychom mohli dokončit zasypávání nádrží, bylo v našem případě nutné nainstalovat prodlužovací nástavec revizního komínu. Ten jsme k nádrži připevnili pomocí samořezných vrutů. Když jsou nádrže plné, je přebytečná voda svedena přepadem do vsaku. Vsakovací jámu je nutné udělat od nádrží na dešťovou vodu ve vzdálenosti minimálně 3 metrů. Do vyhloubené vsakovací jámy rozprostřeme geotextilii Filtek 300 gramů a do jámy nasypeme makadam. V našem případě vede z nádrží do technické místnosti plastové vodovodní potrubí o průměru 32 mm, dále elektrický kabel CIKI-E 5x1.5 a originální kabel VILO k připojení do systému RAIN 3. A máme hotovo. Obě nádrže jsou usazené a nebýt těchto dvou vík, tak nikdo téměř ani nepozná, že jsme tady prováděli nějaký výkop. Já se na vás těším u dalšího videa, do té doby se mějte pěkně a ať se vám daří.